Takže vás zdravím zase tady hezky v pátek 22.3.2013. Jsem tady v našeho sudného rybníku se svým drahým nepřítelem. Bohužel, jelikož je momentálně -2 stupně Celsia, voda má asi tak +3, tak jsem se rozhodl tam vlíz oblečený ve svých nejoblíbenějších hadrech s mojí kapelou Mantineo a kapelou hlavně It is Beautiful. Takže já tam teď vlezu, no. Bohužel v noci to nepůjde, protože má být až -10 a rybník bude zamrzlej, takže doufám, že to odpustíte, ale ještě co se týká kluků, tak jsem to samozřejmě vzali za ně, protože to bylo zprofanovaný trochu víc už a nabralo to obrátky, navíc to neodsouhlasili všichni, jenom Zdeněk. Takže do toho jdu já sám a beru to za všechny ty kluky, no, tak mi držte palce. Doufám, že mi dáte i chvilku času. No, není to tak, jak jsem předpokládal. Ty vole. Ty vole, já jsem čurák. Já jsem takový magor. Doufám, že to stačí. Hey, it is beautiful.